Pan Odvárka je tady. Dobrý večer. 9letá dívka hubila hmyz, soused na ní zavolal policii, prestižní univerzita ji ocenila. Ocenila ji univerzita Yale za fantastickou sbírku brouků. Ugandňanka musí odškodnit bývalého snoubence za to, že se s ním rozešla. To je takový jako zjednodušený titul. Když se podíváte, má naprostou pravdu, ona soud rozhodl dobře. Oni se zasnoubili, on jí platil studia a když dostudovala, tak mu řekla, že její rodiče si nepřejou, aby si ho vzala. No tak ať to vrátí. No jako kde to jsme? Trošku spravedlnosti taky. Tohle je taky dobrý titulek, tam jde o stylizaci. 23. října tohoto roku vypravuje městská část Praha 8 dva autobusy se žáky 9. tříd základní škol do koncentračního a determinačního tábora v Mauthausenu. Nikdy nezapomenem. Jako na ty studenty nebo co? Co? Někdy ta formulace se hraje klíčovou roli. A tady ten člověk dává zdarma, prosím vás, za odvoz nebo za poštovné osekanou omítku asi 30 pytlů. Takže si můžete zadarmo pořídit takovou lesuť a tady hasičům schořela snídaně přímo na stanici. Taky se to stane. Tak, to by bylo všechno.